dělalo, kdyby si tam dal ten plný ten. To by začal lítat vzduchem, Matěj. Dělá, když se jak jede, to je Schumacher, ty vole. Kolik tam má? 325. Tyhle to hledám do dneska, tyhle, tak tam budou snad jak to bude. Zvuk je úplně jiný. To tam stál, víš? Tam rozstavku. Jako první kolo nemá celý vrátky, to je to většinou. Proč se to nějak jako... Víš, to pracuje takhle taky, že jo? Když byl úplně vzadu, tak to bylo vyplněné úplně. To trošku pracuje, super. To ono fakt dobré, ale. Jak to tam udrží úplně? No ne, jsi viděl, já jsem se s tím nerozjel, že jo? Ale když jsi byl, jak do toho sednu poprvé, a hned to tam rozsvůl a úplně to je. Ty máš něco na jiný, no, víš, těch simulátory závodní, Matej. Jako Hodiny! to nebyl úplný. Ale nebyl, nedal. Asi ta největší zatínovací zkouška. Tam možná si tam dostane. Víš, už by se ani nešlo víc. Ten promotion bych tam ani nedával, ani ne k zájmu Matece, jako k zájmu toho hardwareu. To by takový všechno to odseží. Ono to asi nevezme jako pokyn, který by to nesnesl. Nebo jo? Je to limitované. Tak se říká, no to 16 udělal. No, To jak to tam udělal. když tam měli ty hodiny. A ty jsi jezdil s tohle jedničkou, ne? Ty jsi měl... Já když je takhle na študent, tak si vyzkouším na tady tu Merkurovi. Když si to na silnici přijezdil.